chlapci, jdem si rozvládit. Wow, get your back. Nejlepší je, že jsi zvolil někoho nová na vol... No, máme tady... Tak to máme na konci bez tak. Kamo leží, umíjáče zabije jenom ten větrák, nebo co to je, ty vole. To zabije mě, Bacha, jedu. Dobrý. Dobrý start. Já jsem se bál, že se to... No. Bacha na vůle. Čekal jsem to. Tady je skok normálně. Já už ho mám. Tak takovou letě úplně... Ne, to mě nešlo. Fuj. Ale tohle stihnu, kámo. Stihnu. Na to! Co děláš, Lipo? Co dělám? To internetu úplně... Ty skazuješ Moriho, Lipo? Ty mě dobře, ale zkoušel. Hele, tady ty koule schodím. Pojďte ty skokánkový koule, prosím. Ty jsi pospadl. Kámo, jako kapu. To laguje strašně. Dobrý, už jsem tady. V pohodě! Protože uploaduješ, ne? Ne, uploaduju už. V pohodě, kluci, kdo tamhle jede? Jsem tady s váma. Co to je? Ty za... Kámo, Uňáči, jak jsem ho odpál, pořádám, kámo. Ne, prosím, ne! Kdo to je? Lipo! Je to kámo, Lipo! Já. Mori, jeď, ale! Promiň. Omylem. Kámo, Mori zdržuje. Je to na mě laguje, jo, kámo. Koule. Já se znal všechny. Nelaguje Mori, vole, tady. Já nelaguju, já souhám! Já ne! A to je taky vážný. Ne, schoď ho! Pozor, Cuky! Schoď ho. Dobrý, Cuky! Udržel jsem tě, Mori. Hodně dobrý, chlapi, hodně dobrý. No tak a jsme v hajzlu. Máme, no tak jsme v píči, Mori. To jsme si měli užít, dokud to šlo, ty dobrý, vole. Dobrý, já jedu za Lipem, ten je v pohodě. Tak kámo, až Lipo, víš? Break check. To jsem, no. Je, on se začal lugovat, tak já jedu do... Lipo lager dneska. Já mám stojí, já jsem úplně kámo. Já nemůžu ale vůbec nic. Posuň do p***i, já nemůžu nic, kámo! Co děláš? Schodili paty p***o! Faso, ne! Vadil jsi v cestě. Woo! Kámo, s takovýma lagama stejně to zvládnu. Kde Dominik? Tady. Kde tady? Tady jsem! Sorry, že jsem takhle skáču, ale v popisku. Máte když tak naše hackery. Má tam beruňku, malinu a citrus. Ono tady si je kopíte. Na Levno Shopu, který je i sponzorem našeho hauzu. Co? Zase dole. A za mnou jdu kamiony! To zvládnu! Nedám! To nedáš. Jsem tu! To seš v zemi! Já jsem nevěděl, že to je tak pomalý, ta díra tak velká. Jedu, klidni se. Proč jsou díry velký, kámo? Na to plátil. Aha, aby ten zvešel. Teď mi to došlo. A my se zvešel? Yeah. Potmene. Jo, fast, ty jsi taková k***a, Já jsem tě chtěl nechat, ty jsi do mě narazil. Jo, teď normálně, že jezdící smrt budu pro tebe, hoku. Tak to si kurže schodíme, vole. Kámo, není dole, ale. Bude to má prostě špatnej start stop. Teda to, že jo, ten, jakoby... Start stop, no. Zaseníčko. Dominik se bojí, jo, srabe. No tak ty vole, celou dobu kamu, do tebe kopu, nevím, ale... Kamo, jak je nemůžu... Fasu, kamo! Ne, kdo to byl, já chcem už... Ne! Ne! Já chci kyni do píči. Ubližte mu, kamoš! Co jsem já? A jsi to dál, prosím tě, vole. Ale jen tak. Ale dál, vole. Hele, miň brečet víc hrát, aha, Honzo. Jo, vole, brečet. Kámo! Já jsem nechtěl. Ale já jsem se minul tře... Cuma čtvrtýho trefím! Kámo, já mám lagy! Nevydálo. Tak to Lipo říkej celou dobu, viď? Lipo, nervy! Teď nemáš! Řekni mi, že máš lagy ještě, to... Lipo. Se omlouvám, že to říkám pořád, ale to nejde vydržet. To kámo, tak teď ale někoho schoďte s tím golfovým vozíkem. Bože, jsi tady? Já to nestihnu, ne? Ty vole. Hlavně taky nesmíme zapomenout na merch, který máte taky v popisku. Takže když tak, nakupujte. A k tomu jsem si ještě pro vás připravil nový merch. Moji novou kolekci Golden Edition. Je ze zlaté nitě, jakože fakt zlatý. Jsou tam penály, flašky, baťohy a nová mikina. Takže určitě běžte a kupujte. Máte dokonce označení, že je to Golden Edice. Takže budete speciální. Ty
kam letí. No, kámo, kdo jáči, proč jsi proti mě? Co má, jo, jo, dobrý. Neřekl jsi tým. Ty jo, ha, já jsem jenom tým. Já jenom vyhrožoval, já jenom vyhrožoval. Do píče, skurvence, vaše. Já tě nechám, máš voli termín. Já tě nechám ulti, jo. Magore, jede. Já tě nechám, ale jak už to domlouvá, jak už to domlouvá. Já už to jenom domlouvám taktiky. Kámo, Huňáč je zase první, Huňáč je první. No protože ho necháváte. Ale Huňáč nechává. Ty pičo, Huňáč, hele. Co tady zkoušíš lipovola, co tě? Dobrý fajn, dobrý fajn, fajn, fajn. Huňáči, co tě je, vole? Dobrý, to vyšlo líp, než jsem čekal. Bylo to tady clean, bylo to tady clean. Dobrý. Vlastně troubil si, takže jsem uhybal. No, tak uhybal jsem, jo. Huňáč má formuly. No a? Co, je, co na něj to? Tak jo, dojedem, vole. Žaluješ? Nežaluj. No asi. Dělej jako pod pink, no, vole. Barelem jsem odpustil. Ty vole, ty padaj všichni dolů. Co pak, Lipo? Pozor, jedu, uhni. Já jsem... Kurva. Portoval aspoň, jsem vidělo minule, veď. Já jsem jel jenom rovně teď. Ne. Dobrý, fajn. Hajzle. Tak já jdu ženu. Ty pičo, nejdu ženu. Já jsem... Tyhle, co si to jebetí? To je nějaká turbo formula, ne? Je to, vole, dobrý, jo. Je to dobrý, je to dobrý. To není možný! To není možný, spadni! Auto má, auto má! Dobrý! Ty pičo, ty pičo! Ty pičo, počka, počka! Ty kurvo! Kámo! Kámo, on se za ním rozběh, ale on se za ním rozběh! Počkej, on za ním ale běží! Dobrý, ne, nevěří kokot. To tak zjelo, vole, jak když se za ním rozběhl. Já jsem se bál, že běží debil, vole. Yeah. Běžel. Já se omlouvám, Fástio. Do píči! Fástio, tebe nechám. Stane taková píča, ten kokot, já uškrtím příště. Ale ty jsi spadl sám. Jo, sám, vole. Já ti pomůžu s tou katušou, já ti pomůžu. Mě schod, mám to na... No. Ty vole, Fástio. Kámo, tak teď se ti uzavřeli koule, Fástio. No, bál jsem se, měl jsem strach. Zvládlo to? Chceš pěstí? Zvládlo. Chceš pěstí? A zase Huňáč, ano. Pozor! Dobrý. Ne, checkpoint, ne, teď ještě ne, teď si to užiju. Teď si já vás užiju. Teď si vás užiju. Já jedu, ale. Na másle pomalej. A na smetaně. Bejte boj to ne, co zkoušíš? Huňo. Ují. Co pak? Ty srabe. Huňo, jo, to je Dominik. Jak se pomalej? Dobrý, Huňo. On mě prostě schodí. Prasák, ani okolo nepřišel. Já se teď nikam nevejdu. Tomu ne. Ne! Dobrý, ne? Yeah. Jo. Jdu to je, pojď já! Přijdeš okola. Jsme si milo! Jsem jo! Já jo! Jo! Co děláš ty pojď? Já ani nemám já jsem jak větříček, chápeš? To jumpnu? Jo, Mori bez kol. Yeah. Ty pičo a dost. A se jim schodí kokot. Ty se schodí. Piči, vole. Kokote. Ale on kdyby měl jedu. Kola, tak mu to takhle nezahlovíš. Ale ty jak jsi nebyl to kolo, tak je mu to zahlovo. Já ne, já, to je super. To je piči materněj. To je super, ty vlečí kanovat lidi, kámo. Teda co? What? A? Fast, jo? No. Aha, přesně do toho držu. To prvná. Půjde, Magore. Dobrý den, Dominik. Dobrý den, kolo, dobrý se den. Vajzlu. Kámo, tak dobrý den. Nevím, no. Do píči druhý kolo vajzlu, třetí! Dobrý, žiju. Dominiku, to já, si já přehnal. Já chci jenom říct, že jste nechali projet botmana s nejhorším autem, vole. S čím? A je vám to úplně já jedno, jdete potom největší. Já jsem ho neviděl, co měl. Já jsem ho neviděl daleko. Já můžu ještě sejmul dvakrát nebo třikrát, ty ještě za stejný kolo. Děp na co? To. Co? Jsi plně došel. Tak, a už mě to nebaví. Tak tohle ty vole, škoda, že jsem... Prdele, kaktus. Kámo, proč vždycky... Pozor! Pičo. Kámo, tak... Já jsem trefnul... Ne, Mori... Yes! Co? Yes! Co? Musíš mě nechat! Ne, ty to mě musíš nechat! Ty pičo, pičo, to jsi za kundu, co to je? To si ale jako přijednal, Dominiku, tady to. Tak, a už mě to nebaví. Vás jo, ser na to. Co to je za debila? Ty debil, ty pičo, ty pičo. Ubližujete mi, kámo, tak ne, to já nebyl, lepo, celou dobu jsem to já nebyl. No konečně, nebaví mě. Jak seš, Lukáši? To se brtlačíš. Co se sněš? Nejde to, fast, jo. Bez mozku. Promiň. Nejde to. Pardon? Já už. Děkuju. Lepě moc. Ani to máš, ty kundo. Fast, já projedu. Pozor, fast, jo, za tebou. No piči! Prada dal se vadí. Vole, nepadej! Parada, Faster! Faster, ty jsi hlavička! Já jsem. Aha, ty jsi tady furt. Já jsem lavička. Ne, nestakuj se, Fasto, fakt se nestakuj. Ne, fialovej dobrej. Proč ne? Je to kámo, jako ty to... Ty pičo. Čemu ti to je, kámo, pusť je.
Dobře, ty můžeš. Co zkoušíš, ty kurvo? Tak teď se to pustí. Co mě? Jak po mně ještě, ty vole, jsi nějak malinký, tak, vole. Dobrý, dobrý. Jo, jsi takhle, teď dobrý, tak jo. Další už neprojede. Já projedu, chceš to vidět? Pojď. To je kurva. Ale, ale. Dobré, vidíš? Dobré. Vidíš, to taky ty ne, ty vole, musím ty dát. Já projel. Co říkáš? Ne, Pásťo. Že jsi v prdeli rakety, ne? Nebo co to? V prdeli rakety? Ano. Já chci mi v prdeli tvojí je to, jo. Raketu. Tak to slajdu do dýl. Ty vole, hezky. Liška, ty vole. Já jsem ukázal nová koule, vole. Kamu, Pásťo, my jsme kámoši, ne? Já mám taky, ale mám malý auto, vole. My jsme kámoši, ne? Nazdar, Lipo, tupče. Čau, já jsem tě chtěl zundat. Ty debile! Ty pomočkej, pomoc! Můžu, po co ti jde, pusti vole? Pusti faster! Ne, já ti pomůžu. Nepustí ho, vole! Jeď! Ty pusti ani mě! Ty debile, ještě jenom do mě strač, ty vole, chytnu rapla. Neuhni mi! Vždyť za mnou jeden magor! Dobře, se vím je jak. Aj dole! Kurva! Uhni, aj zle! Já schodím Lipa, pak mě pustíš! Ne! Kámo, to je škoda, že to musím jít znova. Ty seš čura, černý hasič! Já jsem černý a stříkám hadicí. Černý! Neeee! Myslím, že když to jdu vezme z kontextu, tak... Aaaa! Docela souboj titánů. Neeee, kurva, běž do píči! Jo, ježe, směj si, kámo, neposled! Go. Tak vole, ty mi to udělal asi 30 minut. Nikdy se to neudělal. Proč mě nechal, Dominik? Kdo se směje teď, bude asi se smát i potom. Chtěl schodit, ne? Dobře, Dominiku, dobře! Dobře! Že po mně seřve, že jsem ho ty nechal. Kundo, pomoc! Fásťo, ty ho podjedeš. Teda Fásťo, aha, to není Fásťo. Huňáči, ty ho podjedeš. Mě ta hra nebaví, kluci. Tam zase mě ta hra nebaví, kluci! Kudy, jako tudy? Ne, musíš předkem, ne asi, kde to má nejvíc vedlý, vole. A jo, tam by to šlo, ne? Prosím, já se tady jenom takhle mihnu. Fásťo, ale dost. Můžeš mi vysvětlit, proč to děláš pořád? Protože mě to baví. Ty vole, on tam nel... Uuuu, mi Dominiku, liceš tlustej a černej! Promiň, ne, promiň, ne. Ale mě přetlačuje velký a bílej, vole. Počkej. Ne, je! Do piči, ty vole, co je? Hele, Lipo, to je debil! Já ho schodím! Já mám zásah, sorry, už já mám zásah. To se přikovlej! Kámo, klepe řízky. To se už se naučil klepat řízky, ty vole! A teď jsi spadnul vy, ty blbečku blbej! Drž hubu! Ty vole, sorry, ty jsi dobrá svině! Dvoj, že máš za tu kameru, Lipo, protože já jsem tam doběhnu a rozbiju ti hubu! Kámo, já jsem zase na ty mi rozbiješ hubu! Káááá, koukej se na sebe, vole, ty idiote, tupé, vole. Jo, já jsem tupé, jo, blbče, já jsem tupé, jo. A štěstí je blázen. Teď jak máme, já houkám, ale hoší, já houkám. Tak je. Tomu zásahu, dobrý. Jsem zásahu, do píči, domčo, kamo. Ne, počkej, ne, já tě jenom dojedu, Mori, a něco si popovídám ještě jenom. Jak to, že to ne to, neskočí, tak ty debile, cuky, co ti je? Já se ty otočil jenom hudáči po cestě. Zasranej smrde! Jo, tak do fast ti jdeš, jo? To si piš! Takže do fast ti jdeš, jo? Fast, jo, pokračuj v klidu. Já jsem malinký a bílej už, teď já jsem ve zmrzlý vodě, točíš. Co? Co? Jakou dobu jsem byl ve zmrzlý vodě? Proto jsem malinký a bílej teď. Ty jsi toho skočil, to je škoda, že? Pozor! Pojď! Jo! Kde jde tamhle? Hasiči. Hasiče mám rád. Ale to, nepouští mě. To, mě to nedalo ten checkpoint. Ale nepouští mě. Jak nepouštíš? Tome, jak nepouštíš? Co to máš? Nebyle? Ty vole, jak oba letěli, ale za sebou hezky. Počkej, Lipo, já dělám slim stream, počkej. Já. To není cuky. Mě nech bejt. To já jsem se kvůli tomu respawnul. Ne, to je dobrý, to nemusíš zase dělat. Jo, teď pojď. No, ještě jednou, aby si neřekl. Idiot. Ale moje zase. Nestačí mu. Nestačí mu. Prdele. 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 Prdele
Zero Islo, Zero Islo! Co děláš, opičí? Zero Islo, Zero Islo, Zero Islo, nech mě žít, nech mě žít, nech mě žít. Nech brouka žít. Nech brouka, nech brouka žít. On se laguje, ten píčus! On se laguje! On se lagoval i to? Ty kurvo. Na prezidentovi. Co jsi říkal, Cuky? Nějaký problém? Že seš kurva. Že seš kurva, problém? Jsem řekl. Jo, respawni se, dělej! Ty zmrde. Ha, debile! Tebe to taky čeká, tebe to taky čeká. Žáaaamp! Totální vypínačky dostaneš. Vypínači, protect me! Jo, jasně, jasně, pracuji na tom. Na tebou, ale. To mě nezajímá. Už mě naháňa. Ty jsi hovnu tým. Kam jedeš, vole? Naháňa, jú, mám pešky! Kam jedeš, huňáči? Co kam jedeš, ty, Dominik? Já ty mám souboj s huňáčem, ty debile. Nemůžeš, ty vole, když se dva perou, tam je flíknou. Co? Kde jsi butý? Já jsem asi. Na midu. Na midu? Úplně první! To mě jde formule. Tebile, to pej kokocky. Jo, já jsem jako ty čekáš, prosím tě. Jak se cítíš? Můžu se grnout. V pohodě, potřebuji. Aha. Secure. Mám do gaming. V klidu, jsme kamarádi, jsme kamarádi. Dobrý, dobrý, dobrý. Zabij toho podpana, lidi, první! Cuky je první! Jeď! Jedu, jedu. To je svině, ten Cuky projel. Dobrý, sejmu se mi. Ty jsi kvůli. Počkej, ale tebe taky, on sejmu tebe. Ty jsi hovr. Uňáči, ty jsi mě šikanoval, viď? Já jsem kamarádská, ty ve formule, já jsem Hamilton! Co se směš? To prostě, ne, Cuky je vlastně Hamilton! Úplně čistýho klauna? Do píči, já jsem se sejmul. Lepší, než kdyby tě sejmul, ne? Kámo! To nevím. Dobrý, čistý clown projel, ty vole, dobrý, dobrý. Jo, jo! Bacha teďka. To tam dej, to tam musíš dát, kabo, tady to záznam. Mě projet, ty prase. Nechám. Jasně, tak dobře. Ty piče, ho prostě švinu. Tebe ten vozek dožene. Ježiši, ho zase. Ajajaj. Kámo, jak tohle byl největší pojem potmena v historii. Ty pičo, já jsem neviděl, trok. Bacha, už jedu, hoši, už jedu. Doslova, furt trok. Tam je problém, tam je problém. A co ty děláš blokace? Nechci dělat, já se chci otočit, protože tady je problém. Botmene, jeď, jeď, botmene, jo. Jasně, jasně, tebe to dožene strašně tento můj vozek, ale strašně. Já nechci. Jeď, spam kilovat dokola. Ty nebile! Jedi, sorry, huňáči. A jedi, nespoň kilu. Promiň, ale já budu. Promiň, huňáči, mě to fakt, mě to mrzí, ty vole. Stalo ti to za to. Ne, teď já se ti omlouvám. Boďo, nechci si koko užívat, vole. Kde zas tohle, Fastia? Proč ale do mě? Ale já jsem hasič, ty máš rád! Protože... Ty máš rád, hasiče! No, ale to neznamená, že nechávám projet. To by jebe. Pamatuj si to, že jsi nechal, jo? Pamatuj si to. Jednou, ty vole, hudí černá dálie! To je, co se stalo? Ježíš, je. Kamo, co to je za obra? Ježíš, je. Pardon, pardon, já projíždím jenom. Co jsi za debila? On naboral sám, ale. Ne, já jsem uhnul. Já jsem poslední, kluci, já jsem poslední. Tak pojď, Mori, tak přidej na pedál. Já už ti jdu pomoct, Mori, abys nebyl poslední. Pozor, jedu k zásahu. Jdem jak do píče. Kamu, proč je tyta tyč? Ty jsi přede mnou. Nechal jsem tě, Botě, jo? Pro tebe. Co? Nechal jsem tě, Botě, jo? Všimnul jsi. No nenechal. Nechal! Bacha, jedu k zásahu, jedu k zásahu. Nechal, jedu nechal! Jedu k zásahu tady někdo. Někdo za mnou jede k zásahu. Jedu k zásahu. Ty pičo, kam letíš ten debil? Pozor, hodně ty taky. Dobrý. Dojel k zásahu. Co teď něco dobrýho by se... No, já jsem vyhodili, vole. My jsme tě vyhodili, ale do kuše, protože jsi odpad. Kdo tam jede? A nějaký zelený zase. Já jsem malinký. Kámo, proč já mám checkpoint na druhé straně? Ne, já jsem na střeše, otoč to. Já musím zpátky, já se omlouvám, já musím zpátky, Lipo, sorry. Co děláš? Ty jsi čurák, ale co? Já jsem pak musel zpátky. To bylo zbytečný už. Já jsem byl mrtvej a ty mě ještě do toho, vole. Já jsem pak musel, vole. Já ty mám checkpoint, kurva, hoši, sorry. Že ti neupadly kola. Budi, my jsme tým.
Počkej, to není fast, jak doma. My jsme tým Boutman. Ne, to je Boutman zase. No, počkej, ale... Tak jo, tak já projedu, díky. Jo, dobře! Já se chci prolet... On se respawnul, Mori! Děť, Boťo, rychle! Proč jsi to udělal? Já se taky respawnul. Tak jo, já jdu pro něj, se respawnul! Opa! Díky. No, co to je? Si chce vyskočit, jdu ti pomoct, jdu ti pomoct. A la la fino, bomba! Kámo, to je strašně pomalý, on nic nedělá! Ben vlevou na to, ty pičo, ne! Dělej. Jdu. Ty si to užívám docela za zimu. To ne. Kluci, já jsem poslední, ale tak mě nechte projet. Ty seš kurva, vole. Nechte mě projet, já jsem poslední. On mě vzal v letu, ale... Dobře, to jste si vyřešili sami. Oni se ty auta opakujou, byť kudu. Ty nebile! Kluci, jsi zezadu! Kdo to je? Já mám zezadu! Honza. Uletěl mi kolo blbečku. Honza, už jsem něco jiného, prosím tě, už jsi tam dozdou kempy. Co tady bude? Je, kluci, vás jsou hrozně rád. To pičo má rampu, ne? Že má golfový vozej, který mu budu vracet týden. Ale já jsem poslední! Dík. A ty tady díky, dobře. Díky, že jsi mi udělal nech cestu červej. Nech to být cukorko! Jsme tým. Já jsem předposlední. To piči! Spadl jsi aspoň? Teď bude rád. Kámo, proč? Do piče. Nebudu křičet, nebudu. Já ho tam když tak dojdu zbít, doufám, že máš tam tu kameru, ty mrtko. Nemá, já už jsem ho tam zbil, já už jsem ho zbil a nemá. Kurva, hátej se nedá projet totiž. Vás tu nechám, vás je kámo, se, mori, dobře, tak aj, dobrý. Aj. Ale já mám kurva. Ty, mám nějaký zbyt, mám ho tady, v pasti. Potřebuji pomoc, chlapi, zubíte ho. Mori, kdo má u sebe Wi-Fi? Pojď, každý svojí. Ne, já bys, že byste mu ji vypli, chápeš? On si vybere mě, protože já jsem slabší, ale on neví, že mu je to hovno platný. Kámo, lipo, nevím. Počkej, on to jako lennul, jo? Jo, on to lennul, kámo. Ne, ty pičo! Co to bylo? Kdo to byl? Fasty, chlapce! Asociální. Nezdí, dva měsíce! Klavní přišli. Dobře, budu si to embargo ne všichni vidět. Klímnu si. To klidně můžeš, protože tam nejseš, ty kokote! Jem. Klidně můžeš jet, Fasty, klidně můžeš projet. Klidně můžeš projet, ale už jeď! Vlastně, proč ne? Nevím, prostě, dobrý. Máš za problém, chateli. Piči. Pane, je, co to bylo? Já se sundal. Chovej se. Ale mě se líbí, jak jsem pohybal tamto. Ty už tam jednou letí, vole. Mě se líbí, jak jsem pohybal tamto lipa, kámo. To bylo po piči jako. Kámo, to jsem nepochopil. To bylo super. To jsem vás neviděl, že to jde, kámo. Jaj, ten můj pohled byl úplně geniální. Tak dobrej to, Mori, aha. Faster. Kámo, Mori spadnul ale sám. Já jsem furt kámo poslední, vy jste 6 minut, že nemám Dominik! Kámo, zabijte toho Dominika! Dominik tryhardí dneska jenom! Oňáči, ne, kámo. Já jsem prostě chtěl projet jenom. On je celou dobu ticho, kámo, a jenom... Ty jsi měl do cesty, ne, to není pravda, ale vy jste mě neposlouchali, tak jsem si hrál svoji hru. To není pravda. Ale Fasio, fakt sejmi to, cukio, vole. Já totiž můžu s ním hodně něco udělat. Kam já jsem... Jo, pojde, kluci. Já jedu na vin, Cuky jede na vin, vole. Je tak, chlapi, no, když je to vníš jako golfový vozík a já pak nemůžu šikanovat Cukyho. To je takhle, pravda, to vole, protože on mě vždycky šikanuje, ten kluk. Kámo, já chtěl, aby mě huňáč šikanoval a on mě nechtěl trefit prostě. On se na mě vysral. Na porto. Nazdar, Mori, já si jenom kopnu, můžu. Já se srovnám časově. No Mori, jak to dá? Já nás časově trošku srovnám, hele. On zase veme ten, vole. Ale ten největší píčovina, vole, chápeš? Tak potřebujeme srovnané časově. Fasio, pustíš mi trošičku, prosím? Pustím, ale tady máš potom potíž, počkej. Jeď, vole. Dík, dobrý. Kurva, konečně. Já nás časově musím trošku srovnat. Nemusíš. Tak já budu stát na spawnu, vole. Uhni! Ty jsi vyjebanec. Já nemočiju, kámo, já jsem si fakt hodem poucal. Dobrý. Viděl jsi to, viděl jsi útok ze zádu, jo, Fasio? Drž je, Fasio, drž je. Kámo, já jsem nic nedělal, vole. Jak bys mi pomohl ještě? Co to je za zvuky, kámo, tam? Já si teď zpívám, víš, protože jako já si teď počkám, tak já potřebuji elektronu. Musíme to srovnat. Ne, jej, cuky. Pojď. Ne, on mi drží. Jo, on mi drží. Jako to nemá ani smysl, to chce jenom elevator music, vole, a... Kusil jsi. Uni, Cuky, já tě můžu to! Čum, tohle bude epický, tohle bude epický! Co děláš? Projíždí, Jonda! Au! Kamo, ježiš, to je bolračka tady! Bude, já už to vycouval. Do druhý!
Dobrý, já už jsem chtěl jít na TikTok, ty vole, jsem na těm chtěl. Dozvojte to vynika po jemence! Skazuje poslední chudáky! Já neskazuju právě skoro nikoho, já si nejezdím jenom, rozumíš? Já jsem za to ale nemohl. Ne, nemohl! Jak za to můžu, že jsem nestrkal? Narveš ho do prdele a pak řekneš, že za něj nemůžeš! Dobré, ty píčo. Nejde nic. Ha! Vyhlásil tenhle souboj. Ty vole, tady tu kundu, hle velkou těžko. Dominik to projel! Že můžeš jim dávat no, free to play. No, to je tak, když se očpalkuju, že? Co ti je mody, jako? Že jsi sviňák pojebanej, skurvenej! Držu bu, uhni, projíždím. Přicházem, uhni! Co já pojedu mezi váma, cuky. Já, cuky, je mrtvej! Kámo, cuky, jste dobro! Já jsem projet mezi váma, kluci, nešlo, to bych chtěl říct. Mody, co je, teď máme stejnou cestu. Dobrá mrda. Já ti dám, ale že... Jaj! Dobrý, fajn. Hned vodka. Tím křápem i na slivovice. Pozor. Lipo, ty jsi mě zkazoval, viď? Kolika ty máš checkpoint, Cuky? Já... Jsi první, vole. Já mám 30. no, z 32, no. Fakt? Jo, je já to tak. Já teď jsem vzal 21. vole. Já si kopnu, tak ne. A úplně vidím, jak Megatrian. On mě chce dohnat, ano, on mě chce jenom dohnat. Ty debile, počistě. Já chci vygrifovat, ale... Já dostávám malý. Já chci vygrifovat Cuky, hlavně sundá prostě mori, kámo. To jsou malý věci. Ale Cuky už byl dávno zatím, vy kokotí. No, to jsou malý věci. Ale právě měl něco jinýho taky, vole. A ne tohle. To jsou malý věci, hoši. Ty pičo, co tady spavnul auto? Když to nevěděl, já jsem volal likotel a najednou tam spadlo, vole. Tak pojďte pomoct teď! Já chci nekovat, protože mám tohle mrtku. Už jim pomáhaj. Už ti ty malý červy pomáhaj, vole, hele. Už ti pomáhá teď ten malý černej, vole. No vidíš, tak ser na aspoň to nedojíždí, prostě. Nedojíždí to aspoň. Ser na to, no ty ti... Ty jsi kokot, botmane, vole. Jakoby v pohodě. Jakoby popravdě v pohodě. Co má golfový vozík, Dominik? Já si jdu hrát na uňáče, yes! Vole. Yes! Tak toho beru. Já pojďte si kopnout. Yes! Pojďte si kopnout. Opa! Pojďte si kopnout, do mě jste kopali tady. Pojďte si kopnout. Ale oni mě, kámo, netrefili dva za sebou, co mám dělat jako mori? No protože jsou kokotí, vole. Mám skočit dolů, nebo co mám jako dělat tady? Kurva už. Tak uhni. Hele, no mrt. No, co jsi udělal? No, nemáš no, sílu. Co? Co? Ale já jsem ho trefil! Co? Kamo, pod, ale on se laguje, ten Dominik! Ty se laguješ! Ty jsi trefil mě, ty kokote! Dobrý, se laguješ, kamo, já jsem ho do něj škupnul a on se ani nehnul! Lager zasranej! Já jsem viděl, že jsi narval mě. Ne, protože čump, vy jste trefili mě a za mnou vždycky bylo auto nebo něco. Nejsi lager! Vždycky mě někdo savenul, vole. Nebylo, fucking spoofer vyjebanej. Zelena Fernet, haha, jak se cítíš ty, mrtko malá! OK, John Doos, OK. Tyma, stahuju Cukyho, hele, už má 7 minut. Už je to asi po pátý stejným autem. Stahuj ho. Chtěl jsem říct, že jako končíš, po šestý. OK, OK, tady zpátky, Dominik. Jako doufal jsem, že tě schodím. Zakempím si nějakou, vole, auto piča, pořád ho zavír, pořád. Prosím tě, mrč, mrč, děvko. Jseš děvka, tupá. Botmene, ty trolíš! A co jsi udělal ty? Jo, ty pičo, když jsem jen nabourat, tak co jsem asi mohl udělat? Zapte toho, Cukyho! Tak, tady budu stát. Jo. Ty hajzle, pojď ven! Pojď ven! No! Pak přijede ale větší brácha, vole! Nech ho bej, ty bílej! Kamo, je to on prošel, jo, a já seka. Jsem černej! No, takže co to znamená? Aha, ježiš, pardon, tak to beru zpět. Rasisti, vole. Beru zpět tady to. Že bílý no, mají větší. Vomluv se. Ne, černý ho mají prostě větší, ono. Proč jsem teď větší? Nevím. Teď jsem menší. Moc se mě snaží šikanovat, ale on neví, že já tady mám spawn, takže mi to je jako úplně jedno, jestli budu stát tady, anebo jestli mě schodíte no, na konci. No, totiž vole. Za poslední dobu totiž trošku zblbnul. To je zdržování. Já jsem si to myslel, zdržování. Já jsem si to myslel, že pojďte docela zblbnul. Co ti je? Nevím, teď co to kamu, seklo? Máte za sebou? Způsobem. Že se to seklo? Jo. Jeď. Kamo, máš za sebou toho Cukyho! Lipo, ty jsi tupec! Lipo, ty jsi tupá hlava! Ty jsi takovej tupec! A mě říkej, že jsem zblbnul, jo? Já jsem nic neviděl! Ty jsi takovej tupec! Ty jsi tupá hlava! Já už ani nedívej, že ta Viktorka bude bavit tolik milionů, ty jsi tak blbej! Jak by to bylo lepší! Ukáž, co teď uděláš! Ty jsi mě sundaval, kokote tupej! Tak já jsem si celou dobu chilloval. Jo, já jsem tě sundaval! Ježiš, ty jsi hloupej, kámo! Jo, jo. Ty už jsi nastavil na stejnou marži jako Batman, blbej! To by bylo lepší, no jo, ale ty ne!
Nepustil z toho spavnu, tak je tam doteď. Má pravdu Botman, no je to tak. Ježišmarja, kámo. Ty jsi to dojel, Cuky? Ne. Já se dívat na tebe, uňáči. Já bych to nedojížděl, kdybych tam měl skurvený golfový vozík, vole. No to chápu, no. Toho jsem se chtěl prostě zbavit, ale kdyby tam byla rampa na konci hochu, já bych si vás tak užil. To by měli někde dát, ne. To je na spoustě map právě, ale někde dávají tej tu píčovinu, no. Bouty, co je? Teď jsme tým! Po něco viděl! Jak do ní prostě kopnul! Já jsem to sledoval, hoši, kde je druhej? Fas je druhej, že? Huňáš je druhej. Není, huňáš. Jo, Fas je druhej, bych chtěl říct. Ej, kluci, co kdyby jsme, debalili pa? Ne, schoďte zase, Huňáš nesmí dojet. Huňáš nesmí dojet, má golfový vozí. Já jsem nechtěl. A golfový vozí, hoši. Čudněb na to. Ne, se na já jsem byl diatka, ale jak dlouho jsem byl duch. Hodně no, dlouho. Byl zdurch. Co má teď Lipo? No ale Huňáč má golfový vozík, hoši. Já mám. Jeb na to. Co? Kamu, co se stalo? Tak to tam dej záznam. A Botman, ale to je prasák, čum na něj rozkluví. Dělej, Botmane. Ale tam máš ne, Botman, ty seš troll, kámo, ty seš fakt troll. Kamu, ne, Boťa se jako jediný dva já jsem se respawnoval, ale já jsem se respawnoval, kdyby si řekl, že tam leží. Ty seš troll, ty seš troll, ty seš troll. Kdyby nefokusoval klasicky mě, ty seš kastrol. Ty seš troll. Ten clash na konci se všem vyhnul, ty bičo, to byl úplně insane. Já jsem ale kámo, tam je nejhorší, já jsem tě trefil plnou váhou tou formulí, nic se s tebou neudělalo. Lipo je troll, Botman je troll. Ty píčo, to je poprvé, co jsem to snad dojel ten face to face, ty vole. Tak jsi celou dobu byl čel, vole. To je pravda, to tě ani nemusím dělat na ten title, protože tady jsi nebyl celou dobu. Nic jsem nemlčel, nic jsem si vás tam zapondával, hlavně to memory. Hej, nepituj. A podával jsem mlčel to. Ale obno. Ty vole, Botman má vozík, ale Botman je podle mě třeba... Botman jako nefinišuje, vole. Lipo, tupec, Lipo. Jo, Botman finišuje. Houtý finishuje jako jo. Finish bombarduje. Akorát teď dělá, že ne, ale jo. Má se strefil. Pojďo! Piči. Dobrý, tohle ještě by se mohli ty vole nějak. Bacha na toho, bacha na Botmana. Jo, říkali, po který už má vozejk. Ale já jsem se nemlil. Sunil, to jsem já. Ty pojďo, jo. Teď tam bude něco úplně haluzáckýho za auto, úplně jako bomba. Pojďte. To nebrzí. Dobrý, to je fajn. Co se stalo? Já jsem viděl to vozítko! On tam šťouknul prdelíka a mám letěl až do piči. To nebrzdilo. Bouty má docela bouračku, ty vole. Já měl docela štěstí, že já když měl vozík, tak tam bylo víc formulí, takže to se projíždělo v pohodě, vole. Kdo tam dostal šikanu? Zelený je Lipo? Jo, já dostávám šikanu. Ty vole, a teď ty závody vozejku a jdi... Amory už jde taky, ty nebojí. Jo, má to vozík, ne? Ne, tady není slipstream ani za kokot. Je, já jsem zapínal. Vole. Já jsem zapínal. Víš, že je. Není. Jak to Jak to slipstream debile. Moje, ty nebudeš poslední. Yes. On normálně Botman vypad sám, yes. Chápeš? Nezatočilo. Botman to je píča tupá. Hey. Jak zrychlujete ten vozík? Musíš jít za druhý, aby měl slipstream. A to jsme ti vysvětlovali, Lipo, tak ti nedělej, že jsi překvapený. Ani za kokot, ne. Ale Lipo to stihne. Jediný, kdo bude mít DNFko, bude možná Bouty, jakoby. Já už to ráno vypl. A on to nedojde, ale kvůli tomu ne. Dojel to? Cích to, na poslední sekundu. Ty píčo. Dámy a pánové, děkuji mnoho, když se koukají na tato videjko, pokud se vám líbou, určitě dejte lajky, komenty, obrát, jsem to moc rádi. Dole v popisku máte ještě tak můj merch, budu se ho pořídit, má tam taky samozřejmě novou golden edici mýho merče, takže když tak kupujte, má tam baťohy nový do školy. Máte tam samozřejmě taky hackery, naše energiďáky, co celou dobu tady piju, ňamka. Takže když tak to kupte, máte samozřejmě na Lemnoshopu, našem sponzorském e-shopu. Zajděte se krásně, ahoj! Ahoj! Čau. Čau.